Cybernoid Fighting Machine je hra na NES a myslím si, že vím, co to je, protože jsem to hrál na Commodore 64. Ale uvidíme, jestli mám pravdu. Co je to tam zase za menu? Zatím to vypadá nějak, že to bude ono. To už to ovládám. To neovládám. Start. Ne, jo, je to ono, ale já jsem si tam chtěl ještě něco vybrat. No, takže já můžu takhle střílet a druhým tlačítkem házím rakety, ale těch mám tamhle 18, 17, jo. Tohle to nevím, co je. No, tak jo, 9 životů a sakra. To bude těžký. Jo, tady bude asi nekonečno nepřátel, tak jsem si dal nějakou obranu, která mě moc nepomohla. Já jsem si myslel, že když to kolem mě lítá, jsem nesmrtelný, ale ono mě to jenom pomáhá zabíjet ty okolní. Já tomu ani neuteču, co to je? Počkat, tak tady musí být nějaká taktika, ne? Tak jsem další obrazovce. Vyhodím raketu, zabiju to, tak. A tady už je bezpečno. Tam mi ubíhá čas, což bude asi bonus. Potom na konci kola nějak. Co je tady? Jo, tady je takovýhle to přeletění. Tady musím počkat. Tohle to si ku podivu pamatuju. A stejně mi to nepomohlo. 3 životy už mám jenom. Tak ono to asi střílí náhodně, nebo co to dělá? Tak. Jau. Tam vystartovala raketa. Tak to jsem nečekal. Já se zničit nejde. Raketu tam taky asi nevím, kolik mám. Zase 20, no. No, zničit to nejde. Co tady s tím? Co když takhle nalákám? Sakra, jsou rychlí. Ale dobrý, jsem dál. Ježíš Maria, tady musím jít doprostřed. Jak rychle padám? Stejně jako oni. Dobře, takže to by mělo být jednoduchý. A tam vlezu. Kam ono to leze? Nahoru až moc vysoko. Au. Ne. Ale tohle by mělo být jednoduchý. Tak jo, takže. Dáme si to znova. Ale já jsem si chtěl, tam bylo nastavování. Jestli to můžu pauznout. Ale štít. Bouncery. Asi tady měním zbraně. Tohle jsou bouncery. Seeker. Ten asi něco hledá. Bomby to jsou normálně tohleto. Democide. Nebo co to je? Genocida. Co tady bliká? To je jako ono, jo. Takže já mám používat tyhle věci a štít. Nebo mě to zabilo, nebo co se stalo? Aha. Tak to bude složitější. Já myslel, že mám jenom ty rakety vždycky. Tak když se mu tohleto, tak jako to asi nějak náhodně přežiju. Teď bych si měl vzít bomby. Tohle už víme, že oddělám bombou. No, jen tak ta, která. Tohle to přežiju, to je v pohodě. Ta obrana mi asi brzo zmizí. Hele, já jsem to zničil na dálku. Nic nebude. Tak počkat, já jsem to mohl ještě zničit, sakra, tady už umřu. Takže já teďka si to musím načasovat. Oni půjdou dolů, tak já do prostředka vlezu a furt půjdu doprava. Když tam bude bezpečno, tak to bylo těsný, ale vyšlo to. Hele, tohle bylo zlý, ta kytka. No, bomby si radši, já nevím, co tady bude teďka, tak co si mám vzít. Aha, takže tady je zase další obrana. Do prčic. Raketa už tam nebude. To je další obrana. Teď čekali, že už ji nebudu mít. Ježíši. Další tohleto. A tentokrát těžší. Můžu se čiknout nahoru a zastavit. Když to jde nahoru... Ježíš, má to přežiju, nepřežiju. A to vypadalo docela tak jako... lehčejc.
Už tam mi kouká čumák. Jo, lehký to je. Proč se nemůžu jíbat? Stej, zasekávám nějak. Jau. Musím zabrzdit včas. Sakra, nemuselo by to být takhle na milimetry. 3 životy ještě. Dobrý. Žiju. A teďka se stará taktika dolů. Pohodička. Nezabije mě kytka? Ne. Teďka musím nahoru. Bomby si nechám. Tak jdu. Ne, tady nějaký... Jo, tak tady potřebuji hodit bombu na tohle. No, proč mi to bouchlo pod zadkem? Co je tohleto? Co kdybych to taky oddělal? Asi nepůjde. No a nebudu tady plejtvat. Radši jdu dál. Tady tohle je lehký. Za chvíli mi dojde čas. Je se nekonečno nepřátel. A tohleto. Oddělám a rychle pryč. Ježišmarja, to ne. Proč mi to sem furt dávaj? Jestli pak zjistím, že se to dá nějak zestřelit. Housenka odleze, ale ona tam zase přileze. No, ona přileze druhou stranou. No tak to sem háji. Tak tohle je konečná. Se tady budu snažit prolejzat. A sejme mě housenka. A to musím prolíst rychle. Takže tady musím nejdřív dolů. Už to zase bliká. Proč to bliká? Teď mi čas mi nedocházel. Mám prostě nějaký čas jenom tady, co tady můžu žít. No tak tohle nevím, jak mám přežít, já tam ani nedolezu dolů. Jak to sakra. A jinak to nejde. No jinak to nejde, musím tak, jak to dělám. Co když si takhle tady vemu štít? Musíš štít a takhle to prostě prolezu a nazdar. Hotovo. Tak se mi to líbí. Seeker. Bomby si jenom tohle odbouchnu. O, co je tohleto? Jsem stál nějakou forsáž. Jo, tady myslím, takže tady jsem musel být, tady jsem používal bouncery. Takže i že to má jiný zbraně, jsem taky musel vědět. Cože? Jo, on střílí do obou stran, aha. Tak tady nemusím, musím použít bouncery. Nebo něco, čím to oddělám tady. Zase už to bliká. Já mám prostě omezený čas. Hodím bouncery. Pryč, tady se housenka. Tohle asi jde rozstřelit ty růžové věci, ne. Potřebuju sami štíty, abych prolízal tam ty nebezpečný... Teda nevím, jak tam to mám prolíst. Start to play, ale já nechci start. Asi chci tam něco navolit. Tam něco bylo. Tady. Vyber. Ale je tam easy. Tohle, že je easy, jo. Select button. Jasně. Ta select tam nejde. A já mám select na mezerník, jo. Co to má znamenat? Tak já si nechám easy, no. Asi moc nepomůžu. Akorát, že já mám zase ty tlačítka v obráceně. Asi zase předělám. Kde to máme? To tady nevidím nikde. Input. Standard kontroler. Jo, tady už jsem to milionkrát předělával, tak to vždycky přehodím v obráceně a pak to zase musím přehodit v obráceně. Takže Cčko je Bčko, cože? Takže bude Xko Bčko. A Xko bylo Ačko, takže Xko bude Cčko. OK, tak. Teď bude všechno v pořádku. Teď to můžu dohrát. Tak jdeme dál. Tady musím jenom takhle střílet a potom opatrně tady s tím... A teď to odprásknu. Ona nejde jenom zmáčnout. Jde? Tak to nějak trošku poblbává. Jsem mačkal, ono nic. To neuspěchat, tak. Nalákat raketu. Jsem tady. Tady je důležitý si zapamatovat, co kde je. To byla nějaká zpomalená reakce. Hele, ale tohle jsem minule
zničil. Nevím proč, asi za to mám body jenom. Ježiš, já jsem to prolít. A jak to, že všichni chcípli? No, tohle bude horší. Tak a teďka dolů. Do prčic jsem byl moc rychlej. Tak teď, nahoře je to nějaký benevolentní. Ta kolize. Raketu, ono mi to ustřelilo pod zadkem. To taky musím odbouchnout. Víte, jak chtějí ty rakety taky. Tak, tady potřebuji použít štít. Mám. Nevím, jak dlouho ho mám, už ho nemám. Mačkám štít, aha. Bomby. Stejně mačkám a ono to nějak nechce fungovat. Když si mám obou strany střílení, ani to nebudu vystřílávat všechno. Vidím raketu, jak to, že to nebouchlo, takže bouncery. Ne, tady jsem je měl hodit. Pojďte sem. Tak ještě jednou. Tak. Je hodím ještě jednou. To jsem viděl, že mě dostane, ale už nešlo. Ale jak proti těmhle mám jít, když mi tady vyleze pod zadkem, to teda opravdu nevím. A tady jsem umřel, aha. Tady bude ještě jedna raketa, dobrý. Tohle by mělo jít rozstřílet, nejde. Bouncerama taky nejde. To bude nějaká jiná věc. Seeker. Nic, bomby, to jsou... No teď, aha, tak tohle jde zase naopak jenom bombama. Aha, dobře. Tak, jsem v novým, já jsem myslel, že po mně půjde červ. Já musím nahoru. Tady mě se střelej rakety, ale já jsem šel rovnou pryč, takže už mě nesestřelej. O, já jsem někde na konci. Co to je? Je. Yeah. Já jsem se dostal dál. Dostanu štít. Nedostanu. Nebo po smrti. Jo, mám ho. No, tak po smrti mám všechno. Aha. Kolik mám? 5 životů. Bude se rakety. Tentokrát to nejde sejmout. Tak já nevím, co s ním mám. Jak to jsem ho sejmul teďka? No tak, rozumí tomu někdo? Tak já tomu nerozumím teda. Jak to, že ty dole jsem sejmul a tyhle nahoře ne? Tohle taky nepůjde sejmout, jak jsem zkoušel minulé, ale tohle musím prosnímat. Tak, teďka tam zalezu. Ježišmarja. Mám tady ty náhodný věci teda nechápu. Dáme si tam genocidu. Všechno chcíplo. A ono to vyleze hned znova, já myslím, že to bude všechno chcíplý. Chvíli aspoň. No dobře, tak ale ještě úplně všechno nechápu. Bomby chápu, genocida všechno chcípne, ale hned to tam leze znova štít, jasný, bouncers jasný, seekers jsem ještě nevyzkoušel moc. A to je všechno, seekers. Nevím, co to má znamenat, je to takový nějaký divný. To jsou asi jenom prachy. No, Seeker je prostě naváděčka. No tak, ale já už jsem to zmrvil hodně životu, ale nevadí, díky tomu se teďka dostanu dál. No. Tady kdybych hodil Seekera. Nebo Bouncery. Tak mi to nepomůže, ale Seeker? Tohle zničí. Tohle zničí, já jsem v klidu. Dobře. No, tady to musím teda normálně prolíst. Tohle se ještě pro srandu králíkům zničím. Tady si vemu tady to. Nevím proč. Jo, oni bourají do zdi, aha, proto umírají.
No, tohle je horší. Tak. Do prčic, proč já tam lezu tak moc brzo? To bude nakonec jednoduchý, protože do hlavy mi bourat může. Prásknu. Tak, jdeme dál. No, tohle je horší. Rychle pryč. Tak, tady musím hodit štít, takže to bude vlastně jednoduchý. Já jsem ho nehodil. No, sakra, ale jsem tam spáchal sebevraždu. Tak, tady potřebuju bomby. Tak. Střílení na obě strany, to není úplně tak důležitý, ale vzít si ho můžu. Tady hodím bombu, ne, tady hodím Seekera. Bouncery. Tak. Ale vyberu si bomby, už jsem si je nevybral. Bouncera si tady vyberu, tak to bylo štěstí, teď jsem se uvál. No a jak tudy mám skočit dolů, aby se mi nic nestalo? To asi nejde, musí být náhoda podle mě. Bouncery tomu nic nedělají, Seeker, bomby. Bomby tomu nic nedělají, a co ten Seeker? Počkat, zkusím genocidu, jestli to zabije i červa. Ne. Štít nemám. Tak ten se mi nedoplňuje, to je zajímavý. Seeker by to měl sejmout. Jo, to sejmul. A bomby, to tady vybombějí. Tudy ne, no, už to nestihnu. No, stihl jsem to. Já jsem se tam zasek jak lama. Takže tady si vezmeme Seekera. Já jsem se tam zasek znova. Jdu pryč. Seekera. Sice vyplejtval, ale nemůžu sem nahoru. Nemůžu. A tamhle jdu leva, tam je to nějaký divný. Taky ne. Dobrý, 5 životů. To i tady mi ubývá čas, když už tady mám závěrečné titulky skoro, že jo? A jo, Seekery, kde jste? Cítnu to. Vemu si bomby a jdu dál. Tohle všechno musím vykuchat. Teď jsem tady hloupě zales. Ale přežil jsem to. No a tady teda nevím. Tady jsem zkoušel tu genocidu. Štít. A použiju štít. Protože tady přesto, jak se přes tohle dostat, teda opravdu netuším. Poleze červ, jsem se málem nestih. Ještě jsem byl pohotový a přidal jsem. Štít už je mi na nic, takže já si vemu bomby. Mám 6 bomb. A radši pryč. Zase tohle, to nemám rád. No, takhle to dopadá. Já se nehybu. Jsem byl nějak v zemi zaseklej. Nemám vzít radši štít, abych se dostal dál, radši si ho vemu. Než tady blbnout. Tak, pak si vemu bomby, připravím se, co tam bude pode mnou. To vypadá jak první level, tohle. To tam nedoletělo? Tohle mě určitě zabíjí, já to vím. Tohle ničit nebudu. Tohle nevím, co je, asi nic. Jste dobrý. Zase náhodný průlet. Vyšel. Tohle toho červa jsem sejmul. Nevím, jak to, že někdy tady ty střílny sejmul, a někdy ne. Tohle dole asi musím taky sejmout, abych tady měl víc místa, tak. A hele, ono se to nějak opakuje. Tyhle ty taktiky. Takhle daleko jsem v životě nebyl. Bouncery. Mi tady pomůžou, tak. Horší je, že já je musím použít takhle sem, jo. Teda nevím, jestli stihnu. Už mám 2 dobrý. Tohle mě zabije? Nezabilo.
Jo, oni lezou jenom v prostředku. A potřebuju, já jsem jí dolů. Nepotřebuju přece. To přece stihnu. A co to tam na mě vymýšleli? Vemu si bomby. Nahoru jsem byl trošku zaseklej. Kudy on jezdí? Taky v pohodě. Tady bych možná se mohl prokopat dolů a sestřelit to modrý a někam se dostat. Ale možná taky ne. Protože to nemůžu zabít. A to nemůžu sejmout. Míří to na mě. A nic to nedělá. Dobrý, žiju. A já mám jednu bombu, takže odsaď si netrefím tohle. Jakože jsem to netrefil, tak jsem v háji. Genocida. Všechno chcíplo, ale nechcíplo to, co jsem tady potřeboval. Tohle tomu nic neudělá. A Seeker. Zničí akorát tohle. Tak já jsem, co teďka mám dělat? Když nemám bomby. Bouncery mi nepomůžou, Seeker mi nepomůže. A teďka chcípnu. Ještě genocidu jednou použiju, aspoň abych měl body. Teď mě to zabije na čas. Na jiný čas, než tamhle ten nahoře. No a teďka už mám bomby, takže už to tady můžu vybombit. Tak kdybych trefil minule tady tu... že on mě to zabije. Tam byla nesmrtelnost dole. Strašně daleko. Hej, nechte mě. Co mám dělat? Nesmrtelnost. To jsem si ji nevzal. Teď? Fuj. No, tam nepůjdu. Nebo půjdu? Nepůjdu. Půjdu. Tak. Co se to tam objevilo nahoře? Jaký kazy se tam dějou. Ha, zase tohleto. To mělo být v pohodě. Tak. Tohle bude asi kaz? Tady to vlevo, nebo? Co je? Něco se jim ulo tak strašně rychle, že ani nevím co. Jak failet? Nic jsem byl tak strašně dobrý. Takhle daleko jsem v životě nebyl nikdy. No nevím, ta konverze mi připomíná, připadá nějaká trošku jako divná. Takže dáme si to ještě jednou. No tomhle nerozumím. Ale nemusím taky rozumět čemu. Takže znova. Pohodička. Pohoda. Klídek a jdu nahoru. Tohle už klídek není. Ale já to nebudu zabíjet, abych tady zbytečně nešaškoval. Tohle bych měl přežít. Tak. Tady to bude horší. Ale já mám dva. To jsem nevěděl, že se sčítají, no už jich mám nula. Ježišmarja, zase tohleto. No, v pohodě. To už moc v pohodě není, ale je vlastně. To musí být v pravý čas. Dobrý, tady musím hodit štít. Tohle nevím, jak si představit. Jak to, že mě to zabilo? To už mi došel štít, nebo co? Nebo já jsem ho neměl. Co jsem ho měl? Ne, takhle jsem si ho vzal, takhle jsem šel. Aha, on mi skončí takhle rychle. Tak to jsem to vždycky prošel. Že mi to vyšlo. Zajímavý. Ani jsem o tom nevěděl. Dává mi to skoro, nedává. Bouncer. Takhle, ale vemu si bomb... Ne, počkat, tady si vemu taky bouncery. Bude ten velký příšerák. Tak. Což ovšem neznamená, že to přežiju. Tak, teď bych si vzal Seekery. Sakra, to je složitý. No, teď si mám bomby. Tím asi to musím prokopat. A jdu tam. Tady střihnu cestu horem. Nemusí Seekery.
Volí navádičky. Tak. Už jich mám nula. Takže klasicky bomby. Možná to ani nemusím používat tady, teď stačí vlízt do exitu a hotovo. A to, že jsem nezískal žádný další kredit. Jak tady můžu získat nějaký kredity? Jsem myslel, že jsou to titulky nějaký v půlce hry divný, no. A v půlce asi ne, na začátku. Divný. Tak, Sikry dalo mě to. Dalo mi to prdlajs. Mě to bouchlo. To jako když takhle se střelím, tak už tam nejsou. Aha. Vidím, proč mi to bouchlo pod nohama zase. Ale to mi úplně nevadí, když jsem nebouch já. Tak cestu už tam mám otevřenou. Stačí tam spadnout. Tak tady radši rychle zdrhnu. Takže ono to moc úplně rychle nepůjde. Štít bych potřeboval, nemám. Takže tady budu muset hodit asi genocidy. Jsem se tam zasek. Pryč, rychle, tak, dobrý. Genocidy jsem vyplejtval, takže teďka už toho moc nemám. Jedna bomba, to mi asi moc nepomůže. Au, když mě to vzalo po palici. Tamhle střílení ze zadku. Nejdu tam. Tady lítají koule, ajajajaj. Ale už mám bomby, hele, už zase. Štít, aktivuju štít a jdu. To jsem asi neměl dělat. A navíc mám spěchat, protože teď už ho nemám. Bomby. Něco to tam hodilo, nějaký AC nebo co. Určitě něco dobrý, já už jsem to jednou sebral, ale nevěděl jsem, co to dělá. A nevím to dál, tohle zničit nejde. Takže oni krsto lítají někdy a někdy se o to zabijou. Musím pryč. Nechte mě, dobrý. Zabijeme. Tak, teďka tohle to odstřílím takhle. To vzadu bouchlo. Musím takhle těsně před čumák, tohle nějak nejde. Je tam ještě ta raketa nebo není? Aha, ona už tam není. No jenže tamhle ten je nezničitelný, takže musím, no toho jsem nechtěl, toho jsem taky nechtěl. Toho jsem chtěl, tak. Tohle radši taky zabiju, a to už jsem nemusel Seekerem, no to bylo zbytečný. Bombičky, připravím. Ne. Už jsem zaváhal, už by to bylo nebezpečný. Jo, takže tady zase musím nějakou speciální taktiku. Bouncery. No ale stačily jedny, ale si vám bomby radši, to je taková moje základní výbava. Těm tak se bát nemusím, to nevím, co to je za strategii tady. A podle mě někdo předělával jenom levely nějak bezmyšlenkovitě. A nebo nevím, nebo je to tak normální. Že to pak nemá význam, no tohleto. Seeker. Jak to? Já jsem neměl. Já jdu dolů. No, dobrý. No, co s tímhle? Genocida? Ono to nezabilo toho hnusáka. Já potřebuju Seekera. Už tam byl. No, nic ještě zabiju. Tak. A tam potřebuju bombu. Teď potřebuju asi štít, úplně trapně, ale... No, se mi to otáčí, já jsem chtěl zabít tlustěcha. Bomby. Tak, co jsem tady zabil? Tady mě ale zabije, že jo? Bo už to nemá to dělo. Nevím, jestli to má nebo nemá, ale už je to mrtvý. Taky vykuchat. Bouncer. Tak, ještě jeden dobrý, mám to. Beru si nějaký bonusy. 15 raket. Tohle bude v pohodě, takový odpočinkový level.
Pokud člověk ví, kudy se dává nahoru. Tak. A co bude tady? Něco smrtelného. Co mě zabilo? Já jsem si říkal... Tak ono je to mrtvý a vyletí z toho raketa. Co to je za specialitu? Co to má být? Tady už jsem nebyl asi. Něco proletí zdí, něco ne. Dal jsem si nesmrtelnost. Neboli štít. Zkusím bouncery, jestli něco udělají. Ty tomu nic neudělají. Seekery. Ale prostě nevím. Jak to, že to? Tak teďka je to nesmrtelný, nebo já nevím. Opravdu tomu nerozumím. Ale rozumím tomu, že mě to v klidu zabije. Tam byl konec. Tak já to nechápu. Já jsem doteď myslel, že ty střílny střílejí ty rakety, ale když tu střílnu zničím a ona ta raketa vyletí pod tím stejně. To je prostě nějaká chyba. Kdo to předělával z Commodora? A ani nevím, na co to originálně vyšlo, ale přijde mi to jako odfláklá kopie. A nevím, jestli v originále to bylo taky a co je vůbec originál. Ale přijde mi to jako chyba. Plitvát, jo, tuhle obranu, dokud tý mám, využiju, tohle zničit nejde. No. Tohle mě zabije. Ale teďka už to můžu smíst. Ale furt se bojím, že vyletí ta raketa. Teď nevyletěla třeba zrovna. Jestli mě zase zabijou, když mám tyhle oba motáky, takový pěkný. Už tam letěl, ale sejmulo ho to. A tady chcípnu, jenže asi tu ten štít musím brát jindy až. Až tam, kde to opravdu nejde, no. Tady to ještě jde. Tady to jde. Co to dělám? Co jsem to vyvedl? Tady nahoře bude tlusťoch, nebo ta střílna tlustá. A dokonce oboje je tady. Tak. Tlusťoch. Klidně přežil. Jo, tady si musím vzít ten štít. Já jsem si ho vzal takhle daleko, tak to je po mně. To je po mně, jsem to přežil. Zázrak. Bombičky. Sebereme střílnu, prostřílim se tam, tady musím použít bumucáky, jak to, že je tady půlka kostičky. Tohle je nějaká divná verze. Tamhle nahoře jsou kazy, tady je půlka kostičky. Asi ho tady nechám? Asi ho nechám a půl pryč. No, to bude horší. No, jedna raketa bouchla a co s tou druhou? S tou druhou budu muset použít Seekery. Že mi to zabije nejdřív, kterou nechci. Takže tamhle už raketa není, já radši půjdu nejdřív domů, nebo se tady budu zase zasekávat. Teď to vemu rovně nahoru krásně. By mě neměl zabít. Víc jsem mohl ulítnout nahoru, já se tam snažím nějak vymanévrovat. Tebe radši zabiju. Když už jsi tady na konci, no tak život v tahu jeden. Minimálně jeden život úplně zbytečně v tahu. Počkat, potřeboval jsem tady v tom kole ten štít vůbec. Teď v té první sekci. Myslím, že nepotřeboval. Jsem měl vyplejtvat tam, jak jsem měl ty dva štíty. Ty dvě ty obrany okolo sebe.
Měl bych je dál, to by mi pomohlo možná. Takže teď to zničit, ne? I když to letí úplně kam jinam. Jindy to zničit nejde. Některé věci tady nechápu teda úplně. No teď jsem skončil. To už stejně nešlo udělat, jsem neměl rakety. Aha, takže tady si musím připravit genocidu. Tady musím rychle projít. Tak. Teď si místo genocidy vemu normální bombičky. A se mě zabije tady ten blbinec. Který se dá úplně krásně přežít. No, on vylítla nahoře ta raketa. No, dostal jsem za to tohle a minus život. Mám tady štít. Já radši ho použiju. Já vím, že ho budu potřebovat potom tady. Nebudu, protože budu mrtvej. No, tak co tady s tím? Co s tím? Nevím. Opravdu nevím. Možná vědět, že to tam bude a letět dolů a doprava rychle, než oni se dostanou nahoru, tam bylo víc místa. A teď zkusím použít ten štít tam, jak jsem říkal. Nebudu to mít. Tam čekám, myslím si, že mi do toho letí. Letí do ksichtu místo toho. To je napřed, sakra. Zase nebudu mít dva štíty. No, tady to nezabiju z dálky teďka. No, ten první nemá raketu, aha. Zase do toho vlezu. Chci co nejdřív a takhle to dopadá. Mi to brousí čumák. To je první štít, já už mám ztraceno 150 životů. Tokrát jsem to ale viděl, že tam je střílna. Moc dobře, tady jsem měl hodit ten štít. Ne, jo, no tady. Hodím teďka. Tohle to zničím, nezničím. Já nechci štít, já chci bomby. Můžu ještě ovládat směr těch bomb. Když letím nahoru, tak ta bomba vylítne a zvedá se nahoru a když letím dolů, tak tady jsem potřeboval štít. Takže opravdu tady to bez štítu nejde. A já ho mám. Protože jsem 150krát umřel. Tohle to nevím, co je. Tam dál to nejde zničit. Tady ještě jo. Tak to radši ničím. No zase je tam zničená kostka. Bouncing. Je to tu. Čekat, tady asi to nebudu ničit toho tlustěcha. Poletím hned doleva. A umřu úplně normálně. I bez tlustěcha. Zabíjej mě ty kuličky z toho tlustěcha vůbec. Jo, zabíjej, já to vím. Už tam byl pode mnou. Už to na mě zkoušel. První bouchnul, druhý nebouchnul, takže tady zase vyplejtvám tyhle ty síkry. Ale tentokrát to šlo správně, jak jsem chtěl. Dobrý. A do toho vlezu. Jako kdybych tady musel někam spěchat. Tady ani nemusím to řešit, no. Ani v klídku. Ani ho nemusím zabíjet, protože o body mi nejde, ani nevím, kolik mi dá bodů, jestli vůbec nějaký. Kostky mi body nedávají například. Já nevím, jestli tamhle vlevo v tom textu se mi někdy něco objeví. Tady je kolize před tím. A teď to chcípne. Tak tomu opravdu nerozumím. Nebo víckrát do toho musím prostě střelit jenom. No to zabilo. Jsem chtěl spadnout do té mezery, abych to zničil.
Když tam ta raketa není. No jak to, tak co mě zabilo? Já myslel, že mě zabila ta raketa, co z toho vylítla. A ona tam byla furt. Takže bych se toho jako dotknul, když tam ještě ta raketa je, tak je to smrtelný. To je blbost, ne? No, jsem si to tady rozkopal takhle blbě. Ale dobrý, přežil jsem to. No, tak tohle je genocida. Takže já to použiju. Zaseknu se tady veselé. Rychle proběhnout. Štít mám. Bomby mám. A pryč. Nechci. Počkat. Tam byl druhý štít, jo? To jsem si mohl vzít. Teda tady ta koule lítací okolo. Tady nebudu prolejzat, tady si mu štít a jdu. Protože to bych třikrát umřel a mám jenom dva životy. 10 bombiček. No, to je dobrý, to je dobrý. Je to dobrý. Jděte pryč. Tak tohle bych mohl nedá zničit, jo. A tohle taky. A tohle? Ne. A jsou zase ty náhodný letci. Těsně mě to netrefilo. Tak tohle jsem sejmul. Tohle sejmul bohužel ne... Jo, půjde, tohle k tou koulí. Tohle koulí, jo. Takže potom je to jednoduchý, když mám tady tu kouli. A došáhne se na to. No, jakmile to nemám, tak teda... Nevím, tohle by jaký mohl jít zničit, ale nejde. Teď mě něco hned zase sejme ze zhora, že jo? Ne, bouncery, teď mě sejme čas. Tak. Ne, vyšlo to tentokrát na poprvý. Tak ještě dva, musím vždycky počkat, až to dojde, jo? Takže teď to vyšlo pěkně. Bomby. Jsem zaváhal moc krát. I když bych to stihl úplně v pohodě. Tady nezaváhat nesmím, to by se mi stalo osudným. Rychle dolů, než se tady rozblbnou. Vždycky ten jeden je tady takhle blbej. Tohle si teda vemu, to byly asi jenom body. Bombičky. Tak. No, to mě všechno zničím. Nedoletí to sem, že ne? To je raketa, já jsem to moc dobře věděl tentokrát. Zabít, všechno zabít přes zeď. Tohle taky. Tohle nejde, no proto. Taká divná kolize. Divný věci se tady dějou. Tady bych si vzal tenhle ten druhý, takže to musím využít. Bouncery. Paráda. Přepnu si to na bomby. Mám dva, jenže mám takhle rozhozený blbě, já bych potřeboval cikcak. No, co bude teďka? Nějaká smrtelnost. Teďka jsem na tom trošku líp, že... No zase mě to zabilo. To je nějaká zabagovaná verze tohleto. Já jsem to jasně všechno zničil. Lezu tam a zabije mě to. Podvod. Ale oprávněnej podvod tohleto. Dám si to ještě jednou, chci se dostat do druhého levelu. Jako dodělat tu druhou sekci. Ale jinak je to podvod. Jsem nějaká zkažená hra nebo zkažená verze, co mám. Tohle střílí taky nějak divně, já když nikam nedám na žádnou stranu. No to nějak nuluje to ovládání, já když dám doprava třeba a pak zmáčknu střílení, tak nic a znova. Takže jsem jako jednou dal doprava. Raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři. Dvakrát musím zmáčknout. No teď už mi to zabije. Nic se nestane. Aby mi to začalo střílet.
to zvláštní. Zase tam lezu moc brzo. Proč tam lezu moc brzo? Teď hlavu mi to může přejet. Pěn v klidu. Čekal jsem to. Že by to vždycky mělo smysl nebo význam, když to čekám. No, tohle to si rozbiju. No, to nejde. Ha. Já jsem chtěl dolů střílet. On mi zmizel pomoc, nebo už jsem ho neměl, já už nevím. Štít. Užil jsem štít úplně na trapném místě, ale mě to zabilo. Bomby. To je nezničitelná kostička, aby, když to podstřelím, aby to nevyselo jenom tak ve vzduchu divně. A bouncery si vemu i teď. Jsem si na začátku taky bral, trošku mi to třeba pomůže. Tak, tady potřebuju seekry, už tam byly. Budu se s tím tady crcat. Gotovo. Spadnu dolů nejdřív. Pak v klidu vylezu nahoru, pak se tady nechám zastřelit raketou. A je to v pohodě. Tohle zabíjet nebudu, ale mě to zabilo. Takže to by byla první sekce hotová. A teď ještě tu druhou. 6 životů, to je málo. Sebrali mi moji obranu. Takže tohle bouchlo. Tady mě to zabilo, když jsem šel k tomu. Já to moc dobře vím. Takže tady si vemu seekra. Zabiju to. Teď už mě to nezabije. Radši půjdu horem. Naštěstí. Teď jsem měl bomby, tady potřebuju zrovna. Byly mi 3. A je, genocidák. Použít jeden. Oni pak asi půl vteřiny nelítají. 3 bombičky, to mi tady asi moc nepomůže, když se nechám takhle trapně úplně zabít. Tamhle, jo, to není obrana, to je střílení dozadu, to mě nepomůže. Takže já půjdu sem štít. Bych tady mohl využít, ale budu, nevím, jestli ho budu potřebovat. Vemu si bomby, už jich mám zase 20. Jo, tohle je ten blbej level. Dobře, tohle mě skoro zabije, to znám. Tak, minule jsem tady měl ale tu obranu. Jsem tam vlez dost trapně. Potom to radši takhle odprásknu všechno a pryč, rychle pryč. Tak, konečně se chvíle klidu. Střelí do hlavy, už to vím. Ne. Taktika. S bouncerama. Taktika bude pokračovat. Ne, tady vlastně nemusím, proč já to dělám vždycky tak složitě. To můžu prostřílet dopředu, jo. Žádný bouncery tam už nepotřebuju. Tady jsem vlastně v bezpečí v rohu, takže v pohodě. Opravdu nevím, jak na to, jak se tam trefit nějakým způsobem. Tak, to jsem se zbavil. Pryč, tady nic nedostanu. Tady budou někde, kde budou ty podvody, jak tam vždycky zabiju? Jo, to je až dal, nebo není? Tohle se nejde zničit, no. To
Tohle chci. Ale tady to bez bouncerů nejde. To ovládání, jak se blokuje, to je divný. Bomby. Tak. Tady jsem vždycky chcíp, že jo. A teďka jsem tam v les a ono mě to zabilo, ta raketa. Prostě vodníkuť vylítne raketa. Nějaký diamant. Tak tady bude asi taky vodníkuť raketa. O, jo, tady jsem byl kdysi dávno. Ale neměl jsem tyhle obrany, no. Takže jsem si měl vzít štít. Měl bych ty obrany, bych to přežil s nima. Já tupec tam lezu a myslím si, že to přežiju. Tamhle to střílí do vzduchu, to znamená, že to za chvíli bouchne. Aspoň jsem si to myslel, teď už si to nemyslím. Ne, Seeker. Nevím, proč to nic ne... Chcete říct, že tohle jako nejde trefit? Genocida. Štít si vemu, abych tam doletěl. No samozřejmě, že by mě to zabilo. Dokázal jsem to. Dokončil jsem druhý level. Tak jsem ve třetím. Já si tady lítám, jako kdyby to bylo bezpečný, když to zničím, a to už víme, že není. Co je? Ježíš, já tam nemám navolený bombičky. Ne, tak kam jsem měl jít? Já jsem tady načasovat líp, no. To jsem se moc daleko nekouknu. No ale to by bylo všechno, protože já si myslím, že ta hra je plná chyb. Ať už je to tím, že mám nějakou špatnou verzi, pokaženou trošku. A nebo tím, což si asi nemyslím, jo. To by byla třeba, třeba by tam byly kazy nějaký, jak tam byly vpravo nahoře, ale že by tam bylo tolik věcí různých, takhle divně, to se mi nezdá. Spíš mi to připadá jako špatná konverze, ale možný všechno. Ale ne, podle mě ne, protože kdyby to byla pokažená hra, ta kopie, tak přece tam nebude třeba to, že letím, umřu, hned je konec, ani si to nemusím všimnout vlastně, co mě zabilo, jak, a už jsou tam titulky. Prostě u normální hry není tohle. Takže podle mě je to odfláknutá chybová verze. Ale samozřejmě možný je všechno. No a nemůžeme tam dát jako nějakou ukázku, ať to aspoň vidím, jak to hraje. No takže grafika v pohodě. Hra docela těžká a na všech těch verzích, co jsem to zkoušel, já jsem to nikdy moc nehrál, ale maximálně jsem to zkoušel, tak mi tam vadilo to, co je i tady, a to je to, že v nějakých těch levelech lítají náhodně nepřátelé z vodněka, třeba ze zdola, tady když vlezu doleva, tak tam poletí ze zdola, náhodně. Z toho černého místa, kam já musím jít, tak tam náhodně se tam objevujou. Nezjistil jsem vůbec systém, jak bych to měl jako se tam dostat, aby mě netrefili. I když tady třeba, no taky lezou úplně vlevo. Já tam prostě vlezu, on se objeví pode mnou, zabije mě a nemůžu proti tomu nic udělat. Takže tomhle nerozumím. Stejně tak, když lezou ze strany a já do té strany potřebuji letět, tak aspoň do strany můžu trošku střílet. Ale když se tam objeví prostě těsně přede mnou, tak mám smůlu. Což bych chápal, že je to... Mám na to taky hodně životu, takže asi se s tím nějak musí počítat, ale je to taková náhoda o tom, jestli umřu nebo neumřu. A nebo mi tady něco uniká. Třeba tamhle vpravo jsou takový dva zářezy, kam se můžu schovat. No třeba tam mám letět a oni pak přestanou lítat, to jsem v životě neskusil. Lezu sem. No, můžu se střelovat, aby z toho byly bonusy, že ty stejně nikdy nestínu sebrat většinou. No, tady nějaký ache. Chci si vzít ache. Vzal jsem si ache a mám 21 bomb.
mi dalo jako jednu bombu, jo. Se teda nepřidali. No. Chápu, že v nějakém levelu bych potřeboval použít ten štít. Já jsem ho používal u té housenky s těma dvěma vítáma, co tam jezdí nahoru dolů, protože to podle mě ani normálně prolíst nejde. Jako kdybych měl štěstí a trefil se v ten čas, kdy ta housenka je pryč a já zrovna prolít oba ty výtahy, tak by to šlo, ale to hrozně podle mě složitý. Protože to tam vyžaduje velkou přesnost. No ale dobře, takže tohle je jedna nevýhoda té hry, že jsou tady tyhle ty náhodný generátory nepřátel, který se objeví klidně pode mnou a nemůžu s tím nic dělat. Což je u všech her, takže to bych nepřikládal zrovna téhle verzi. No ale jinak, tady je spousta chyb. S tou odmáčknu ještě jednou, ať tam něco je vidět. Třeba ta raketa, se kterou tady lítám, tak já umřu, objevím se znova a jsem zaseknutý o pixel v tom prostředí a nemůžu se hejbat. Musím nejdřív vylíst z toho prostředí a pak se můžu začít hejbat. Prostě chyba. Nikdo to neopravil. Spíš to takhle udělali a nikoho to nezajímalo. Si říkám já. Podle mě, to tak působí, že tu někdo dostal za úkol, předělejte tuhle tu hru na NES. Oni ji předělali a dobrý. Vůbec se nezajímalo, jestli se to dá hrát, nedá, jestli jsou tam chyby, nejsou. Jo, tady ty rakety, co lítají, tak letí třeba dolů. Jakmile doletí dolů, tak tamhle nahoře je vidět, že vyletí jako úplně nad tou hrou, nad těma písmenama, nad těma životama, vyletí znova. A pak třeba boukne tam. Nesmysl. Ale to jsou třeba takové, nebo ty kazy, co jsou vpravo nahoře, se občas objevujou. Ale to jsou vzhledové věci. Tamhle vpravo dole teď vidím nějaký kaz. Nějaký bílou věc. A to jsou vzhledové věci, to by nevadilo. Horší jsou ty hratelnostní. Ty rakety. Tady to nahoře je ta střílna, co jsem si myslel, že je střílna raket. Tak jsem zjistil, že nevím. Je to střílna raket nebo není? Nevím. Někdy to jde se střelit bombama, někdy to nejde se střelit, někdy to střílí rakety, někdy to nestřílí rakety, někdy, když nad to střílím, tak ty střely neprolítávají tím vzduchem, ale zasekávají se tam a potom se tam objeví výbuch, že jsem sestřelil tu raketu a pak tam můžu přeletět. Někdy se to tam zasekává, někdy to nevybouchne a ta raketa tam furt je. Potom, když to zničím něčím, což většinou jde teda tou naváděčkou nebo někdy bombama, jak se té hře chce, tak to zničím, myslím si, že je tam bezpečno. A ještě to zničování těma zbraněma, tou naváděčkou, tak čekal bych, že to bude střílet do té, co je nejblíž. Ale ne, ono to střelí klidně do té, co je dál, takže to vyplejtvám, ty dál bych klidně sejmul jinak, ale potřebuji se střelit tu nejblíž a na to zrovna nezamíří, jo. Takže to je taky divný. No a když už si myslím, že jsem to zničil, nebo co já si to nemyslím, já jsem to zničil, jasně to tady je vidět, že jsem několikrát tu střílnu zničil. Nic tam už nebylo, jdu tam a vyletí z toho stejně raketa a zabije mě. No tak co to je? To považuji za nedokonalost té konverze. Jsme na to vykašlali, prostě to nějak udělali a o toho, že to funguje blbě, nebo nefunguje vůbec, nebo jednou funguje tak, jednou tak, to jim je jedno. To ovládání těch střílení raket, jsem si myslel, že byl problém v tom, že jsem měl přehozený tlačítka, což taky. Ale když jsem si je vrátil tak, jak, aby mi to vyhovovalo, že prvním střílím a druhým házím ty věci, co si navolím, tak stejně mi to moc nepomohlo, protože tam je udělaná taková opičárna. Já bych čekal, že zmáčknu a použiju tu bombu nebo tu věc, co mám navolenou, tu zbraň. Ale tak to prostě nefunguje. Tak to funguje jenom, když mám vyplejtvaný ten buffer toho střílení nebo toho ovládání, protože normálně, když začnu střílet a už mi to střílí, tak potom to tak funguje, zmáčknu a v tomhle případě by to hodilo bombu, zmáčknu, na poprvé to neudělalo samozřejmě, ale teď už jsem vystřelil a teď když zmáčknu, tak to vystřelí. No tak ani teď ne. Tak jsem si myslel, že už tu chybu chápu, ale ne, tak nevím. Prostě někdy si to střílí, jak chce. Držím, střílí. Máčknu, nic. Máčknu, vystřelí. Máčknu, nic. Máčknu, nic. Máčknu, nic. Máčknu, nic.
Máčknu nic. Máčknu vystřelí. V těch, třeba na Commodore 64 to bylo tak, že musím držet, abych tu věc vystřelil. Ale tam to bylo udělané proto, protože se to hrálo na joysticku a ten měl jedno tlačítko. Takže tam jsem normálním rychlým střílením jsem střílel takhle. A když jsem držel tohleto tlačítko stejný, tak jsem hodil tuhletu věc, kterou mám navolenou. Tady mám ale každý tlačítko zvlášť. A stejně to vypadá, že když je rychle zmáčknu, no teď to třeba vystřelilo, i když jsem zmáčknul rychle. No, tak to je prostě blbě udělaný. Tam běží určitě nějaká smyčka, která má nějaký, že to čekuje to zmáčknutý tlačítko jednou za x milisekund a když já to zmáčknu mezi tím, kdy to nečekuje, tak to prostě nevystřelí. Jinak si to nedokážu vysvětlit. No, šlo by to asi používat tak, že to budu držet a tím budu střílet, jako na tom Commodoru. By asi šlo. No, to bude asi fungovat. No. Jenže to já často nechci, že jo? Já chci třeba... A kolikrát to ani nejde. Tohle zrovna jde. Tak já nevím. No, tady to zničit nejde, ačkoliv vždycky to zničit jde. Jindy, někdy, občas. No prostě to střílení je divný. Asi ho musím taky držet. Nechápu proč, ale podle mě je to zase další chyba. No. Ale v podstatě, no. Já umřu všechny životy, hraju tady půl hodiny. A teď mi to tam napíše game over. Ani si to pomalu nestínu přečíst a už to... Už jsem skončil, už jsem úplně v háji. Ani nevím, kolik jsem měl skóre, kam jsem se dostal, co jsem udělal, nic. Všechno mi to vymaže, od toho hraj znova. Absolutně nevyladěná hra tohleto, tahle verze. Takže mě to docela zklamalo. Jsem se docela těšil na tuhletu hru. Vím, že jich je hodně her, že je to dobrá hra, nebo jako až na to náhodný vylítávání těch nepřátel. Takže se konečně kam dostanu. A bylo vidět, že i tady v té zmršené verzi jsem se pořád dostával dál a dál. Samozřejmě taktikou, že první nebo druhá hra se dostanu nejdál, pak se tam půl hodiny nedostanu vůbec. Ale pomalu, jak si to zapamatovává člověk, ty levely, tak pořád postupuje dál a dál. Takže to šlo. No ale bojovat s těma chybama té hry, no to je hrozný. No to se nedá. Takže škoda. Čekal jsem teda, že to bude aspoň tak dobrý jako na tom Commodoru. I když tam to bylo tak pekelně těžký, že jsem se i bez chyb nikam nedostal, takže nevím, no. Ale možná jsem tam, buď jsem tam měl mít životu, anebo jsem se tolik nesnažil, jako tady, no, teď. Ale je to škoda, no. Nevím, proč to neudělali pořádně. Ty zbraně, co tam mám, to je sice fajn, ale... Zase, chtělo by to třeba nějak graficky odlišit, já jsem si tam musel pořád, chtěl jsem, věděl jsem, co chci a teď jsem to musel překlikávat, tak jsem to přejel, takže znova zase celý dokola překlikávat všechny zbraně, abych našel tu, kterou mám a rozlišuje se to jenom tím nápisem, který ještě jako je divný, že jsem ho málem ani nepřečet. No, ale stejně jo, mám tam ty rakety, které dobře se používají i na probourání nějakého prostředí. Když mi dojdou, tak jsem skončil, můžu počkat, až tam doběhne ten druhý čas, který není vidět a zabije mě to, abych se tam objevil s novýma raketama a mohl to prostřílet dál. Chápu, je to sice takový trošku divný, ale chápu. Jestli mám šetřit a musím vědět, kde co rozstřílet, abych se dostal dál a jak to rozstřílet. Dobře. Potom tam jsou ty naváděčky, tam už jsem říkal, že oni se navádějí, jak se jim zachce. Potom jsou tam ty bouncery, náhodný kuličky, které lítají do náhodných směrů, taky je občas potřebuju, když potřebuju probourat zdi nahoru nebo dolů. Tam je teda trošku problém, že oni jsou opravdu náhodní, takže když se stane, že jich mám třeba málo, a nebo jich nemám málo, ale prostě nedoletí tam, kam já potřebuju, tak se tam tudy taky nedostanu, ale to se zase tolik nestávalo. No. Většinou se tak jako rozprsknou do všech směrů, takže když jsem u toho, co potřebuju rozbít, tak se to rozbije. No a co tam bylo potom? Ještě ta genocida, že vybouchne všechno na obraze. To je taky sice pěkný, ale já jsem čekal, že to buď vybouchne a už to tam nebude, dokud nevylezu z toho levelu. A taky to nezabije ty velké věci, co tam po mně střílej. Ale ono to vybouchne a já mám asi tak půl vteřiny na to, než to začne lítat znova. Nebo možná jednu vteřinu, pokud tomu dám, jako budu nadržovat. Takže jedna vteřina. No,
Ale nakonec jsem se s tím naučil trošku a právě jsem to využíval v těch místech, kde náhodně proti mě lítají hromady nepřátel, že se to nedá. A ještě oni lítají takhle jako nahoru dolů. Takže oni třeba vylítnou jinde a potom sletěj ke mně a zabijou mě bokem. Takže ani tím střílením dopředu nemůžu sejmout a ochránit se. Tak na to jsem používal genocidu. A co tam bylo ještě? Bylo asi všechno, štít. No. Ten je nutný, protože nevím, jak určitý části se dají projít bez toho. To bych chtěl teda vidět. Ale určitě to jde, ale chtěl bych to vidět. Tak ten jsem si šetřil lidsky a na tyhle těžké pasáže jsem to používal. Hlavně na prolítávání těch takzvaných výtahů, jak tomu říkám, jak tam jezdí nahoru dolů. Tam bylo zase zajímavé, že ty kolize byly taky nějaký divný. Že když jsem tam strčil čumák, a teď nevím, jestli když jsem šel doprava, anebo doleva. Někam, když jsem strčil čumák, tak mi ho to přerazilo hned. A jinde zase v pohodě. A stejně tak s tou střechou. Když jsem tam strčil spodek, tak mě to hned zabilo. A přitom, když mi ten výtah překryl, no to není výtah, že jo, nějaká věc, překryl půlku té kabiny, tak nic, v pohodě. No, takže jsem z toho zklamaný teda, že takhle blbě tuhle tu hru předělali. S takovýma chybama. Ale přesto jsem se dostal nejdál, kam jsem se v životě dostal. Ale nedoporučoval bych to teda. Rozhodně jinou verzi, jakoukoliv jinou verzi, pochybuju, že je horší verze než tohleto. No a když si tady dám těžší obtížnost, to se ještě můžeme podívat. Smrtelnou, jo. To mi jenom sebere životy, ne? Co by tady... Ne, nesebere. Co by mi tady chtěli? Možná čas. Co je na tomhle těžšího? Ježišmarja, už vidím. Střílí rychlejš, no, tenhle ten bažňák. Co to je? Tak ono je to... Tak tohle je zase kreativně těžší. Ne. Jsem čekal jenom nějakou jednoduchou změnu. No, jako tohle to mám přežít jak? Co mu štít? Nevemu, protože jsem vzal... Vybral jsem si štít, zmáčk jsem použití a on se to nezmáčku, protože musím držet, teď se použil a jdu. No, to jsem měl ještě prolít. No, hele, ono se to dalo prolítnout takhle narychlo. No, tomuhle říkám ty výtahy. Tady můžu klidně pozdějiš. Protože ta hlava je v pohodě. Těch nepřátel tady těch menších mi padají občas nějaký bonusy, jenže buď padají do díry, anebo vůbec nemám šanci je sbírat. Jsem radši, že budu chvíli žít. Taky dobrý. Je opravdu smrtelný. Stejně tak, když já tady dávám šikmo, tak nemůžu přepínat ty zbraně. Co mi to tady nějak blokuje, no. Můžu ovládat a nemůžu přepínat zbraně, takže tady 10x chcípnu jenom proto, že si nemůžu navolit ty rakety, ty bomby a hodit to na ně. Ty bomby se dají taky ovládat právě tím, že když držím nahoru a hodím tu bombu, tak ona letí nahoru šikmo. A když nikam nedávám nebo dolů a vystřelím tu raketu, tak ona letí dolů šikmo. A to tady je přesně vidět. Já potřebuji, to je problém v tom, že já potřebuji se hejbat tou raketou nějak a někam střílet. A když já se potřebuji hejbat nahoru, ale střelit dolů, tak to nejde. Že v tom se to ještě komplikuje. Ale to bych bral, to bych chápal, jo, jak jinak to udělat. Jako určitě by to nějak šlo, ale určitě není jako chyba toho zpracování. Nebo převedení na jinou platformu. No, takže to je. No a co já tomu dám za hodnocení? To nevím teda ještě. Protože jestli je tohle normální verze, což se mi teda nezdá, mně se furt zdá, že je to nějaká ještě navíc poškozená. A nějaká špatná emulace nebo něco. Takže to se mi nezdá. Já se asi ještě někam podívám. A jestli je tohle to normální,
Přece takhle nemohli vydat tu hru. I když on je možný všechno. My si hrajou dneska ty firmy a strašní bohy. A pak tady vidíte, co dokázali vydat. No, takže asi se podívám, a jestli je tohleto normální, což myslím, že není. Podle mě je to špatná konverze a ještě zkažená navíc tohleto. Jinak si to nedokážu vysvětlit. Tak bych tomu opravdu dal i odpad, protože takhle zprasenou hru, to teda nevím. A pokud je to jenom tím, že mám špatnou verzi, tak bych tomu dal průměr. No, opravdu nevím. Nebo bych si to musel zahrát znova, s nějakou lepší verzí. Ale to asi těžko. Moc tomu nevěřím. No, uvidím ještě. Takže já to zavírám. A vylosuju platformu, ze které budeme hrát příště. Odečtu posílení PlayStation a Mega Drive. Musím použít tohleto. Sem to šoupnout, přidat a vylosovat. Takže platforma bude Amiga. A to je průšvih tady u toho losovadla. Protože teď tady budeme půl hodiny, než se to tam načte. Počkat, já jsem byl na NESu. Na NESu jsem hrál Kybernoida. Kybernoid, odstranit řádek. Teď si vemu Amigu. Teď uvidíme, jak to vybouchne. Teď to sem vložím a budeme čekat, než se to tam vloží. Proto jsem měl rád ten předchozí losovač. Tam to člověk prdnul a hned losoval. No, až to neodpovídá celý prohlížeč. Ale on funguje. A teď nevím, jestli teďka to pracuje, anebo jestli mám kliknout na počkat, aby to pracovalo dál. Otestujeme to. Já jsem si myslel doteď, že to pracuje i když je tam zobrazení tohleto v okno. Tak schválně, jestli to samo zmizí a dodělá se to. A nebo jestli se to teďka všechno pauzlo. Což je taky možný, aby tady nějaký není. No, takže to pracuje i tak. Tak, teď já to přidám, teď už to bude rychlejší. Byť to taky bude chvíli trvat. Tak. No, pěkný, co? Takže jdeme vylosovat hru pro Amigu. Se divím, že se to hne. Gearworks. Tak to vůbec netuším. Ale zní mi to jako hra na jedné disketě. Potom bude první náhradník. Kdyby to byla zase nějaká německá hra, jako mám ve zvyku poslední dobou. Protris, tak to je jasný Tetris. Neznám, ale to je jasný. A druhý náhradník. Je to nějak dlouho tentokrát, ne? Thunderbirds. To mi taky nic neříká. Ale zní to trošku jako plošinovka. Jinak tady na tom odkazu se můžete podívat na všechny moje videa, které jsem nahrál, a případně pořídit nějakou odměnu, včetně tohle odznaku, což dostane každý podporovatel. A můžete si tam posílit platformu, aby se častěji vylosovala, nebo hru na přání třeba, kterou přímo mám zahrát. A příště budu hrát hru, která se jmenuje Gearworks na Amize. Gearworks. Zaručeně, a to vidím z toho názvu, že je to jednodisketová hra. Německy to nevypadá, takže snad dobrý. Takže uvidíme.
Protriss, to je jasný Tetris, a Thunderbirds. No, kdyby to bylo na nějaký Mega Drive nebo něco, tak bych řekl, že to bude plošinovka. Tady to může být cokoliv. Zase ty dobrý plošinovky bych měl tak trošku jako znát, takže nevím, no. Každopádně na to podle mě nedojde, protože to bude Gearworks, to bude něco. Nebude to nějaký auta, jako gear, jako řazení. Řadící stupeň, gear. Práce se s řazením. Simulátor řazení auta by to mohl být. Asi nebylo moc zábavný. A kdyby to bylo něco špatného, tak tam dám Protriss, a to je jasný Tetris, takže na to třetí se nedostane zatím. Tak se na to těším. Schválně si sem uhod to, jestli to bude na jednu disketu. Určitě jo. Tyhle neznámý hry často bývají na jednu disketu navíc. A třeba je známá, jenom já ji neznám. No. Tak uvidím.